Boys, vítejte u další videa, my byl Marvex a dneska tady máme další Twitch chat versus Marvex. Dneska se cítím plnej síly, energie a odhodlání, takže tentokrát to zvládnu, věřím si. OK, máme zase úplně random spawn, nebudeme tady hantit vesnice, protože mi to přišlo jako trošku víc rezidencí, protože jsme hantili vesnice, takže to probneme bez toho, aniž bych našel vesnici na začátku, takže by to mohlo být trošku obtížný, ale snad to zvládneme, doufám v to, pevně v to věřím, OK, pevně v to věřím. Věřím, že to zvládnu. Teď je ten čas, kdy bych to mohl zvládnout. Tak, já bych potřeboval ideálně jako jeskyni rovnou. Máme tady houby, takže teoreticky jídlo bychom mohli mít pošéfený. Pokud mě mé oči nešálí, takže bychom mohli mít polívky. Ono těch polívek nesakne v inventáře tolik, kolik bychom mohli. Ok, hyperspeed asi v pohodě momentálně. Ok, uděláme si nějaký základní gear. Tak, natěžíme si 6 stonů teďkom. Ne, natěžíme si 3. Ok, ten hyperspeed není úplně to nejvíc ideální na světě, ale je to v pohodě. Tak a teď potřebujeme 11, bychom měli napezit na sekerku, všechno úplně bez problémů zvládáme. No drops, ok, no drops je trošku problém na začátek, nebudu lhát, je to trošku problémek, ale to nevadí, to ničím nevadí. Ok, my tady můžeme zatím pohledat, tady je nějaký skeleton, nevím jestli úplně chci huntit skeletona, nevím jestli s tím si úplně fightit. A máme tady irony uhlí na začátek, ok, to je hodně nice. Potřeba, aby mi zmizely no drops, prosím. Na začátek je no drops fakt velký pain. Jsem rád, že jsme se toho zbavili poměrně rychle. I should eat something. Tak to si děláte srandu, ne, čete? To si regulárně děláte srandu. Ok, já si dám vypalovat tyhle základní irony a jdeme vyhantit polívku. Jako tohle je trošku problém. Tady je červená, ok, mochumurka. Beru červenou hubu. Třeba by z toho vypadla huba. Ještě k tomu máme jedno srdíčko, ok. Vy mi dáváte dobře zabrat ze začátku čete, vy mi dáváte brutálně zabrat teda. To jako nic, to jako neříkám vůbec nic. Ok, tady si likvidu soud, kámo. Jako nevypadá to vůbec dobře ten start pro nás, ok, nevypadá to vůbec dobře. Přemýšlím hnědou houbu, jednu hnědou houbu. Co je tamhle, je to hnědá? Vypadá to, že je hnědá. Yes, ok, nice. Ok, hnědý houby očividně padá trošku víc, mi stačí, když natěžíme těch 12, máme ty červený. A nemusíme tady u toho strávit celý den. Only sideways movement, super. To jsem jakoby rád. Že si nepamatuju, kde je ta kejvka. To je tadle? Ne, to je jiná. Ne, to ne teď. O můj bože. Čete, vy jste fakt otravní dneska. Kam kolik toho máme? Máme i pogostek, nemusím ani skákat. Čete! Co jste mi to provedli? Já jsem dostal úplnou bídu od začátku, chápeš? Úplně od začátku jsem dostal brutální bídu, ale brutální! To jako nic tohle, čet. To jako nic. Tam jako jsem nemohl vymyslet. Nice. Tenhle seed asi nepoužijeme úplně. Ok, tohle se vypadá jako trošku lepší seed. Opět tam máme houby hned na začátek, což je fajn. Já ti tak věřil, kamo, co mám dělat, když mě tady úplně brutálně doláme tady na začátku. Já jsem od začátku neměl jídlo, měl jsem jedno srdíčko, kámo. Házeli jsme tam quicksand a všechno. Kámo, to bylo unreal, chápeš? Jako my se nemusíme teoreticky starat o jídlo tak hned brzo, když tady máme hned ty houby kous. Nice, děkuju. Potřebuji tu kejvku znova najít. Nefunguje hlasování, ok. Menší technické komplikace vyřešeny a můžeme jít zpátky do hantí nějaký kejvky. My reálně potřebujeme kejvku, reálně potřebujeme nasřežat i kejvku. Bez tý kejvky tady prostě nezvládnu. Kamo, tady není jediná kejvka. Tady regulérně není jediná, kamo, jedna jediná. Zjáte srandu, ne? Ver kejvky, kámo. Reálně ver kejvky. Ok, to super hodně špatný. Tady jsou všude takový ty vodový blbosti. Ani na normální kejvka, no drops, super chat. Začínáme si nějakou minule? Chcete mě nenasrat ze začátku, ze startu? Jako už teď mám problém s jídlem. Wow, gratuluju čete, vyhodili se mi 3 itemy z inventáře. Moc gratuluju. Ok, já reálně potřebuju kejvku. Kamo, co je tak špatný začátek, že to až ince... Ok, děkuju za kejvku chat, děkuju za kejvku, cením. Není to ideální start? No počkej, my teď nebudeme mít to jídlo, že? My se mě portli pryč od těch hub. Takže já jsem počítal s tím, že tam mám zálohu jídla. A teďka mám velký kulový, jo? Tak to je halus, no. To je jako dobrá halus. Ok, vybuchly nám mobové. To je v pohodě, to mě netrápí, to je jedině dobře. Vezme si nějaký uhlí, teoreticky můžeme vypít nějaký jídlo asi, protože se nám to bude hodit. 4 irony není úplně ideál, potřebovali bychom ještě trošičku víc, ne o moc, ale ještě o trošičku víc. 3 nekbelík, 1 na shield, no to už by nám asi stačilo. Jako reálně ty 4 asi jako teoreticky stačí, kdyby jsme byli bez štítů. A
netrolili se mě u toho. Tak by jako stačilo, jasně, chápeš? Nech mě žít, prosím tě. Já jsem kámoš Mára, který tady pomaličku umírá hlady a ještě mě tady obtěžuje creeperu, to děkuju. Úkol číslo 2, se na jídlo, protože za chvilku nebudu moc sprintovat a to bude velice špatné. Okej, okay, ver mobové, ver kdokoliv. Tam vidím ovci vzadu, ale to je fakt daleko. Je tady jsou prasátka, nice, okej, okay, to mi potřebujeme. Pětkrát timer speed, takhle ze startu, tak vám jebe chat. Trčí najem. Wow. Wow, čete. Taky kundy. Jsem už se narukli tomu quicksandu. Ok, jsem nahoře. Nevím, kde jsou moje itemy. Ok, radši by bylo ve vodě. Ve vodě mi nemůžete nic závažného udělat, upřímně, ok? Ve vodě mi nic závažného nemůžete udělat, čete. Můžete mi dát jedno srdíčko, ok? To je možnost. On má trident? Nemá trident, ne? To se nestalo. To se nestalo! Kamo, co se dneska děje? Já jsem měl takovou chuť si to zahrát s váma a říkám, to bude pohodě. To bude v pohodě, dneska ten nether překonám a já se utopím. Špatný biom, ale to fitnem. Ok, rychle kejvku, natěžit si kable. Tam tady zase není žádná kejvka. To už je normálně neuvěřitelný, ale. Ok, sweetberries si vezmem, protože to může být zatím náš zdroj jídla, provizorní. Ne ideální, to říct nemůžu, ale jako provizorní zdroj jídla je to podle mě v pohodě. Do doby, než si obstaráme normální jídlo, tak to se hodně v pohodě. Si se budeme muset žrát jak morovatí, ale je to v pohodě. Okej, tady fakt nebude nikde normální kejvka zas. Kámo, jdeme bait na kejvky, já dostávám už bait i na kejvky, chápeš? Nice chat, děkuju. Vidím trochu víc do dálky, super. Tak, máme po zoomu, v pořádku. Dobře, tak předtím jsem viděl do dálky, teď už do dálky nevidím, super. Cením chat, cením. Já se dneska nedostanu ani nikam. No jumping allowed, super. Cením chat, cením. Nebyla tamhle kejvka? Zdálo se mi to? Asi se mi to zdálo. Nečím si aspoň slouny. Kejvku najdem later. Vy tam normálně máte dneska jenom ty špatné věci, mi přijde. Reálně tam máte jenom špatné věci dneska, to je insane. Ty kokot! A dost! Bože. Nenávidím tuhle minihru, fakt. Proč to budu hraju? Prdele! Mining fatigue! Dobře, jdu zabít krávy starou dobrou metodou. Come on, chat! Dost, stop it, nové, stop it. Teď mi něco normálního, prosím! Já nemám ani věci, nemám vůbec nic, chaté! Jsem na mě úplně zlý! For mining fatigue? Já nevím, jestli je to mnou, že jsem asi retardovaný. A nebo čím to je, ale já fakt jsem úplně v prdeli dneska. Já fakt nevím, čím to je, ale dneska jsem úplně fucked up. Pětkrát timer speed, no mě je zle, hochu. Okay, máme kejvku. Máme kejvku. Třetí pohled, ten mám nejradši, čete, děkuju, děkuju. Opravdu oceň... Kámo! Hochu, ale vy mě dneska pijete krev jak debil. Ale brutálně. Tak mám poznat světel iron. Chceš iron? To je uhlí? Aha, hele, pyramida, ok, teď je čas. Teď je čas začít hrát, jsem vás doteď trolil, chat. Teď je čas začít hrát s pyramidou. Tady je savana, tady musí být nějaká vesnice někde poblíž. To mi neříkejte mi, že tady nebude vesnice, chat. Tady bude někde poblíž vesnice, for real. Tady bude vesnice, vám říkám. Ok, dobrý rok, chat. Ok. Prý nebudu skákat. Tolsový kantor je cokoliv, co na mě uděláte. Musíme jít do savany, tam by měla být vesnice. Jestli savaní bude vesnice, je to GG tohle. Potřebuji jenom vesnici, nic víc. No v savaně je vždycky vesnice, jestli v savaně nebude vesnice, tak jsme nejvíc unlucky. Vidím vesnici, let's go! Konečně se na mě uspálo štěstíčko. Okay. To mě nedošlo, že bych se neměl zavírat vevnitř, že mám creeper anxiety. Ok, už je to pryč, nice. Ok, to jste v pohodě, to nějak fitnem. To je všechno? Tady ještě, nice. Ok, já mám plus V. Ok, nikam nejdu. Regulérně nikam nejdu. Mám to na parku. Nikam nejdu. Dobře, možná tady jsem. Čau chlape, můžu se vyspat, děkuju. GG, jak jako GG? Mám jít do vody? Jak jako GG?
Ty kokoti. Zmrdí. Jseš na budku, z metku. Je okay, nice, irony navíc, to se hodí, velice. Ok, tady máme asi všechno, už asi nic vymyslí si... Ok, blindness, ok. Tady mi přišlo, že jedna budova, která by se nám mohla šiknout. Či kdybych věděl, kde kurva jsem. Vidím pičo, vidím pičo, pičo. Close one. Nebudu lhát, to bylo fakt kurevský close. V pohodě, zvládáme, bez problému. Hele, pyramida další. To je jiná, ne, než kterou jsme našli. Jo, dík čete. Cením. A mě tady zdržujte. No jasně. Podle mě je to jiná, než kterou jsme našli. Druhý noče byl Pout Champ. To by mohlo být, ne? A proč se to nevlezu ještě z vody? Kdyby se tam chtěli dát další lávovi ioti. Minule to bylo dost close. Vy jste tupci. Nic víc nepotřebujeme, jenom jeden malý lavalik a můžeme jít do Netheru. Mining fatigue je asi v pohodě. Já mám pořád naději, že ten lava lake najdu na povrchu. Může být v bažině lava lake, chat? Asi ne, že? Silně o tom pochybuji, že by v bažině mohl být lava lake, upřímně. Nejsem si tím úplně na 100% jistý, ale silně o tom pochybuji. Možná bychom si mohli natěžit ještě nějaké irony, no, to je true. Dobrý. Jo, jedno srdíčko, Tak do té kýpky teď určitě nejdu, ale. Jako rád bych, ale nefíluju to úplně. Možná reálně, dokud budu mít jedno srdíčko, zůstanu pod vodou, kámo, nebo ve vodě. Tam si nemůže nic stát. On má trident? Nemá trident, ne? Když já teď TNTčko, tak mám štít. Takže se mi tam nemůže teoreticky nic stát. Wait! Vy jste mi dali drop inventory a já jsem nevzal Hail Bailey! Já jsem nevzal Hail Bailey! Já nemám Hail Bale! Já nemám jídlo! Jaký prefire? Jaký prefire? Ježíš, ví se tak slaví, chat. Dobré, tak jdeme hantit další věznici, protože máme zase 0-0 jídla. To je jako halus. Jasně, ještě meteority tady hoďte, čete, jasně. Ne. Nikam nejdu. Nikam se odsaď nehnu, dokud to nebude zpátky. Nežím si možná nějaký stone, ne? Tam je spawner! Já to vidím, že jsou zej, tam jenom je spawner. Vy smrdi. Kam kolikrát se tu lavu už plejsnuli dneska? Mně vám to blbý už? Tak tam nejdu. Ahoj. Nice irony. Hodně ironů, paráda. Tak tohle je GG. Tak tohle je GG. Tak tohle... Uf, fuck, kde je moje voda? Chicken rain? OK, to může pomoct na jídlo. Meteor rain? Ne, to už nepomáhá, to už je špatný. OK, pod stromem jsme v bezpečí. Low render sense, OK. Kamo, já jsem legenda! Já jsem po druhý prefire na tu lavu, já reálně... Oh shit. Kamo, mě to trefuje ve vzduchu ty meteority, ale... Takže jak pusí, ať to mám si hrát, abych to dohrál. Aj, dokonce uvařený slepice tady padají z nebe. Jako mám třeba jedno FPS teď. Dobře, 10. A budeme uvařený kurzeta tady pršeli z nebe, to je halus. Víc slepic, prosím. Z tohle si reálně budeme muset udělat docela dost jídla. Ok, chcete najít lávu? Máme dost ironu na full iron, což je super, což je paráda. Možná bych se tady vypálil, jsme u vody docela blízko, abych se možná vypálil. Máme tam 6 zatím, letím pro další slípku. Chudák slepice. Děláme si goldové boty. To je dobrý základ. A zbytek investujeme do armoru. Možná uděláme ještě druhou pec. A dáme si pít jídlo. Posral jsem se. Posral jsem se teď. No joke. Ok, těž mi bloky. To se bude hodit do nedru na stavbu. Dobrý, jaký těž bloky, jasně, v pohodě. Dobrý, skončilo to, nice. Pátky do vody. Dobrý. Tak máme chestplate. Máme helmu. Už i ty zásoby jídla jsou poměrně jako přijatelný. Myslím, že tady portne, tak se nejhorší diváci na celém Twitchi. Přísám. Odťup, ok. Bojím.
Jste kokoti. Jste regule... Kamo, kde jsem? Chápeš? Pičo, na ostrově s pěti stromama, no to je mi zle. No to je mi zle, ale. Ale že fest. Halo, če to... My jsme ani na spawnu, podle mě. Tady jsme se spawnuli. Ty vole. Jídlo gon. Irony gon. Všechno gon. Dobrý, hodně to vidím. Super. Můžu aspoň prostor vyčistit si inventář. Protože reálně máme nějaké věci, které asi v životě nevyužijeme. Stringy si ještě nechám pro jistotu. Tyčky si taky můžeme nechat, toho si můžeme vyhodit. Dřevo si radši všechno necháme, toho si můžu vyhodit. Stony máme, gravel můžu vyhodit, kaktus můžu vyhodit. Tak, hej mu tady strom. Možná, když se k němu dostanu. Kamo, já nevím, co je s dnešním dílem špatně. Reálně nevím, co je s dnešním dílem špatně, chat. Reálně to prostě nevím. Co jsem komu udělal, ty vole? Co jsem komu udělal? Let's go, let's go. Kamo, tam jsou dvě kovárny. Tam jsou dvě kovárny. Ok, zalezu do první kovárny. Nevím, co se děje. Ok. To je přesně ten gear, který máme. Nice! Jsou šťastný. Jo. Tady máme kaloty. Jako můžeme to nechat asi u sebe pro jistotu. Kdyby se něco podělalo, tak máme aspoň to. Jdu radši do vody chvilku. Jo, super. Jdu se rychle vyspat, ať mám den. Ok, jdeme rychle do nedru. Trošku nesíhám, trošku se nám to protáhlo tady, boys. Potřebuji lávu, potřebuji lávu. Jsme na poušti, tady někde musí být láva. Neříkejte mi, že tady bude jediný lava like. Jestli fakt ne, tak budu fakt smutný už, ale. Ok, opuštěný portál, let's go. Ale potřebujeme pořád ty lava like. Možná u něj bude láva. Občas u něj bývá láva. Kdyby to byla láva, dal by se dokončit, by to bylo popíči, jak debil. Kdyby to vyšlo, by bylo mega super. Je tam láva, ale nepůjde dokončit asi. Ne, nepůjde. Okay, doufám, že tady dost lávy. Protože je tady poměrně dost lávy, upřímně. Jo, je tady dost lávy, nice, let's go. Ok, jeden obsidian, dobře. Já jsem dal pryč tu vodu, já jsem dal reálně pryč teď tu vodu. To dám, to dám, to dám, to dám, to dám, to dám, to dám. Nemělo tohle být vypnutý? Nemělo tohle být vypnutý, chat? Nedávejte vy nic negativní, tohle jsem měl být vypnutý. Já nemůžu vypnout Minecraft teď, do píči. Já rychle resetnu Minecraft, jo? Jo, už to mám, nice. Jo, tady mi neteče levora. Ok, je čas. Je čas! Jsme v nedru, boys! Prosím, dobrý spawn, prosím, dobrý spawn, prosím, dobrý spawn, ok. Mohlo to být lepší, neříkám nic. On TNT. Nepůjde po mě, ne? Když je vytlu TNTčko, dobrý. Potřebuji novou sekírku. Potřebuji si rozkraftit nějaký jídlo. Super. Kamo. Kde jsem? Kde jsem? Kde jsem? Kamo, kde jsem? Ho! Easy! Ale možná chvilku zůstanu. Ne! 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 Prosím, ne, ty kundo! Máme 3 minuty, já to přeplavu. Ok, nice. Jako z tyhle pasti jsme se dostali totálně random. Jakože fest random. Ale dostali a to se počítá dle mýho názoru, takže v pohodě. Jako to nočepl se hodilo jak svině. Neříkám nic, bez nočeplu bychom byli 10x mrtví. Ale to je naprosto v pořádku, teďkom 10x mrtví nejsme, takže to naprosto v pořádku. Potřebuji fortresku, jestli rychle nejdem fortresku, tak by to mohlo být v pohodě. Nevím, kde je portál, nemám se menší, než, tušení, kde může být portál, jo? My budeme muset vytradit s piglinama do subserum, no... Ok, bastion. Ok, potřebujeme goldy,
Je to špatný nápad, jak debil, já si to uvědomuju, ale potřebujeme goldy a vešnu se nejlíp získávaj. Vidím goldy, vidím, okej, oni jsou hrozně na veřejném místě. Tak to cítím, tak to cítím, tak to cítím. Tak ty goldy cítím, jak debil, ale. Ty goldy fitnu, reálně fitnu. Prosím, že se nepřišlo nic důležitýho, prosím. Tak to je halus. Tak to je halus tohle. My se ani nedostaneme z nedru. Tak blízko. Tak blízko! O můj bože, tohle mohlo být tak cool. Tohle se reálně mohlo být tak cool. Najíš se? To je GG. To je GG. Tohle se reálně GG chat. Tohle se reálně GG. Jsme v kundě. Brutálně. Ani nevím, jestli má být nahoru, dolů. Hero Brian removed. Okej. Jo, tak tady jsou ale prasata. Co mám jako dělat? To je GG tohle. Tohle je konečná. Tohle je reálně konečná pro mě. Jde po mně to prase. Vole. Upřímně nemám se menší tušení, co mám dělat. Mě prostě spadnou ty věci do lávy. Kam, kdyby se mě porzli z toho bešnu, tak to jako beru. Kdyby se mě porzli z toho bešnu, tak to beru. Byl bych smutný, ale bral bych to. Ale takhle jsem úplně totálně v kundě. Ale totálně. O můj bože. Jako co mám dělat, chat? Co mám reálně dělat? Hyperslow ještě k tomu? Super. Já to už byla jen otázka času, kdy umřu, ale chat, bylo to dobrý, dneska to bylo dobrý, dneska jsem se fakt snažil a myslím si, že ta hra byla fakt povedená. Kdyby mi ty věci nespadly do lávy, tak by tam byla fakt šance, že to fitnem. Každopádně, dámy a pánové, ode mě to dneska, že doufám, že si dnešní video Switcher vs. Marvix v Minecraftu líbilo, uvidíme si příště a zatím, ahoj.